Tak často se ptáte, jak fungují ty brýle blokující modré světlo, to znamená nějaké červené, odstín červené, nebo i čiré brýle. Jak fungují brýle, které mají napsáno u optika, nebo nemusí to být od optika, ale jsou čiré, stejně podobné jako ty, co nosím já, a mají napsáno, že blokují modré světlo. Většinou neblokují modré světlo, ale většinou blokují fialové světlo. Protože blokují vlnové délky kolem 410 nanometrů a 410 je fialová, ne modrá. My nemáme tady takové brýle, ale máme tady čočku, která je jedna z možností, které, já nevím, jestli to bude vidět, ale ona je takový s modrým nádechem. To znamená, že tu modrou nechává vepředu a propustí jenom bez modré. Ale to je jenom modrá v uvozovkách, opravdu to není modrá a ukážeme si to velmi jednoduše, protože kdybych takovou čočku měl, tak display na bílou vyzařuje spektrální složení modrá, zelená, červená a když to změřím přes tu čočku, tak se vlastně nic moc nezmění a modrá, zelená, červená tam není, tam stále zůstává. Takže pokud chcete tyhle ty brýle používat, tak jsou skvělé, protože oni blokují 410 nanometrů. My tady žádnou zářivku nemáme, ale zářivky vyzařují energii právě i kolem 410 nanometrů, takže oni jsou perfektní. Dokonce znám jednoho kolegu, Matouše, který si tím odstranil migrénu, že začal nosit tyhle ty brýle a v kanceláři vždycky ho bolela hlava a potom, co je začal nosit, tak třeba 2 nebo 3 měsíce neměl atak migrény. A to mohlo být způsobeno ale zářivkou, protože zářivky za jedno mají flicker a za druhý vyzařují i pod 400 nebo kolem 410 nanometrů a oni mu to odblokovali. To znamená, nemusíte se obávat, že by vám neprocházela synchronizační energie, protože ta je 460 až 480 nanometrů a to ty čiré brýle bezpečně projde. Takže pro den je to perfektní, ale večer už vám nepomůžou, protože my, aby jsme večer si zachovali přirozenou hladinu melatoninu, tak potřebujeme blokovat krátké a zelené vlnové délky střední a na to nám ty čiré brýle nepomůžou. Na to už jsou ty červené brýle a záleží na tom jenom, jestli už máte nějakou zkušenost a jestli víte, proč je chcete nosit. Takže my máme 2 odstíny, jeden je běžná červená a těm jedním říkáme univerzální a ty jedny jsou světlejší. A co to dělá? Řekněme, že tady, tak jak nám to svítí, tak to vypadá takhle spektrálně. A když na to nasadíme brýle, to znamená, dáme filtr přes tu čočku, tak se to spektrálně takhle promění. Takže já nevím, kolik tam bylo na začátku, ale řekněme, že s těmi světlejšími je tady 14,9. Když na to nasadíme ty tmavší, tak ono se spektrálně toho moc nestane, ale sníží se energie, protože ty tmavší prostě prochází méně. Takže teď už je tam 9,43. A když použijeme ty nejtmavší, já vám hned za chvíli řeknu, proč je, k čemu jsou dobré, tak ono se to sníží z 9 na nějakých 3,7. Když to změříme ještě jednou bez brýlí, tak tady máme 15,5. A ty vínové brýle jsou pro používání přes den, když někdo má migrény, bolí ho hlava a pomůže mu, že jde do tmy. Tak na tento druh migrény, on nikdo neví, proč migréna se spouští, ale všichni, kdo migrénou trpí, tak ví, že mu pomůže, když jde do tmy. A když si nasadíte tyto brýle, tak můžete dál pokračovat v běžné práci, co děláte, protože vy zabráníte průchodu na čočku energie, která ne, že by způsobovala tu bolest, ale přinese ten signál, který potom dál rozjede, protože migréna nebolí mozek, ale při migréně bolí dura mater, to jsou takové mezimozkové pleny. A ty vlastně změnou tlaku, to znamená, stačí se předklonit, nebo světlo, které přichází, tak také způsobuje bolest. A tomu, komu pomáhá jít do tmy, tak tomu pomůžou tyto červené brýle, protože ten systém, on nikdo neví, proč se to stane, ale řekněme, že to funguje něco jako zesilovač. A
ten zesilovač se z jedničky otočí na stovku. A kdybyste tam měli kytaru, tak když to budete mít normálně na desítku, tak ta hra je pěkná a ten zvuk je příjemný. Ale ve chvíli, když se ten zesilovač zblázní a otočí se to na stovku, tak každé brnknutí na tu kytaru, tak to je ta bolest. Když ale použijete ty červené brýle, protože víme, že ten signál jde od gangliových buněk, vnitřně senzitivních gangliových buněk, a ty mají největší maximum energie 460 až 480 nanometrů. Takže my je zblokujeme těmi červenými brýlemi. Zároveň ale víme, že na fotopické denní vidění máme nejvíce receptorů u průměrného pozorovatele na dlouhé vlnové délky, to znamená 565 nanometrů, a ty dobře projdou skrz ty červené brýle, takže my dobře vidíme, ale gangliové buňky nedostanou signál, takže to je jako kdybyste přes tu kytaru položili ručník. Takže když budete mlátit do těch strun, tak sice ono to by mohlo přenést, ale ten ručník zabrání tomu, aby ten signál přišel do toho zblázněného zesilovače a vlastně ten reproduktor už tu zeď nezboří, a to je ta bolest. Takže tyto brýle pomáhají těm, kterým pomáhá tma přes den, akorát, že můžou se dál věnovat své práci a po 45 minutách by to mělo přestat. Viděl jsem to v přímém přenosu, kdy jsme jeli do ponorky v létě a jedna doktorka, která jela se mnou, vyzvedla se mi na metru a ona říkala, ani jsem myslela, že nepojedu, mě tak třeští hlava od rána. A vyjeli jsme už směrem na Mladou Boleslav, na dálnici jsem ji musel zastavit, dělalo se jí špatně, pokračovali jsme dál a já říkám, já se musím nikdy najít, já mám hrozný hlad. A on říká, já rozhodně jíst nebudu teda dneska. A já říkám, tak si nasaď ty brejle, ty nejtmavší. Tak ona si je nasadila a asi po 30 minutách, 40 minutách říkala, tak možná polévku bych si dala. Tak jsme se zastavili v jedné restauraci, to už bylo tak 3/4 hodiny. Já jsem to viděl na přímém přenose, jak to funguje. Ona říkala, polévka, a ty tagliatelle s těma rajčatama, ale bez těch rajčat. Tak jí udělali tagliatelle, ona měla pořád ty červené brýle, číšník na ní koukala teda jako na blázna. Ale fungovalo to, a když zapadlo slunce, tak je sundala a říkala, fakt skvělý, funguje to, a ty zpětné reakce máme i od dalších z vás, kterým to funguje. Takže červené brýle jsou na blokaci proto, abyste se připravovali na spánek. Čiré brýle jsou na blokaci světla, které by přes den mohlo přicházet ze zářivek, ale rozhodně čiré brýle nejsou na večer. A žluté brýle, ty se používají při řízení. A příspěvek na přední reflektory aut uděláme už brzo.